Poušť každých tisíc let navane metr písku. I takto lze pohlížet na rychlost času. Laik v poušti hledá studnu. Archeolog hledá a nachází příběhy. Čeští a egyptští odborníci na odhalování příběhů jedné z největších civilizací, jaké kdy byly na planetě Zemi. Tisíce let nás dělí od velkolepé civilizace slunečních králů. A světové objevy českých vědců se poprvé dostávají do Prahy. Vydejte se na cestu napříč civilizacemi. Pojďte porozumět příběhu, který pro celý svět pomáhají hledat a poznávat čeští vědci. Poučme se z historie mocné civilizace, která už je jen minulostí. Výjimečná výstava ve výjimečné době. Vydejte se na cestu časem. Přijďte poznat tajemství, která zatím vydala poušť. Největší výstava o starověkém Egyptě, jaká kdy v naší zemi proběhla.